Ale tady dělají taky. To robí guláš, ale to je také. Tam jdeš pečenka do toho, meso, pečenka. A to se dává jako příloha? Nie, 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 to se dává extra. To bude kaša. To se ještě krvá, česmek a takové věci. Korení mi dává. To se u nás nedělá? Nie. Neznám. Potom musíte jít do kaštova. Prosím? Do kaštova musíte jít. To je něco podobné, jak se dává. Já lidi žiju, já lidi taky se dává. Něco podobné, ale to oplátím, já si kvůli tam a jiný poměr kvůlku. Zakopce, 12 km. Zahrajte. To je známé. Adela Ostrovská. Mirko Zámeček, to musíte být. A když jste přijeli? Kdy vaříte? Já nevím, ale 8.